Milé dámy, vážení pánové, soudružky a soudruzi, dovolte mi, abych vás jménem základní organizace Komunistické strany Čech a Moravy v Horní Suché přivítal na tradičních oslavách Dne horníků, letos spojenou s představením našich kandidátů, kteří kandidují do zastupitelstva obce. Já myslím, že se stalo už tradicí, že komunisté v Horní Suché si svátek horníků připomínají ne snad proto, že by se nám tak strašně všem líbilo na té šachtě. No ale bylo tam pěkně, to je fakt. Ale hlavně proto, že šachta pro Horní Suchou znamenala opravdu hodně. Díky šachtě se tady postavilo celá řada bytů, postavily se kolonie, postavilo se sídliště, v podstatě se přestěhoval sever Horní Suché na jih Horní Suché a jedno s druhým. Čili to všecko vzniklo díky šachtě František nebo Gottwald, jak kdo si přejete, protože my jsme pracovali většinou všichni na Gottwaldě, ale někteří pracovali také ještě na Františku, možná, že i předtím pracovali na Františku někteří. Takže tak to je a tak to bylo a myslím si, že tyto tradice je třeba uctívat, je třeba si je připomínat, protože když mi někdo řekne, že Havírňa je práce jako každá jiná, tak to je prostě člověk, který v Havírně nikdy nebyl. A nebo možná byl, ale práškovali mu cestu, chodníky mu dláždili, já nevím, kobercama a tak dále, ale prostě se ráno neoblíkl do těch paraček a po šichtě, jak se říká, s plnými gumáky potu nevyfáral nahoru. Čili práce to byla těžká a je to těžká do dneška. A proto je třeba si uctít a považovat všech, kteří v tom dole pracovali a pracují. Já vám toto cestou, kteří jste pracovali, všem moc děkuju a vám, kteří ještě tam pracovat dál musíte, tak přeju hlavně štěstí, štěstí a štěstí. Vážené soudružky a soudruzi, dámy a pánové, jak už jsem říkal, dnešní akce je spojená s, bych řekl, zahájením volební kampaně do obecního zastupitelstva. Proto mi dovolte, abych vám ty kandidáty, kteří se dneska mohli zúčastnit této akce, představil. Určitě jste si u vchodu zebrali náš volební program, včetně fotek, kde jsou všichni kandidáti seřazení tak, jak jsou na kandidátní listině. Čili sám sebe představovat nebudu, mě asi znáte, takže já jsem Honza a ostatní už víte. Takže to jsem já teda. Na druhém místě naší kandidátky je Tomáš Stefan. Bez politické příslušnosti, jak ji znáte. Na třetím místě je Janka Konopková, členka výboru dlouhodobá. Na čtvrtém místě je náš elef a fotograf a kameraman všecko v jedné osobě, Henrik Mališ. Na dalším místě je náš, zas na druhou stranu, nejstarší v podstatě zastupitel, nemyslím věkem, ale myslím služebně, který se pravidelně, jak bych tak řekl, zúčastňuje té práce v obci a je velkým přínosem opravdu v zastupitelstvu a za to mu třeba poděkovat. A to je Evžen Faja. Další je doktorka, magistra Káňová, ta je omluvená, nepřítomná, ale asi znáte, bývalá ředitelka polské školy tady u nás, potom inspektorka a tak dále, dneska už v zaslouženém důchodu. Na dalším místě je opět členka výboru, naše kamarádka Halinka Segečová, ona tam je schovaná v té budce, ta, co vám prodává koláčky a zákusky, to je ona. To je už zbytek, co zůstalo na té severní části, víte tam, kde se už dneska padá. Za chvilku jich 9. květen podkope a potom já už nevím, kde se budou muset asi přestěhovat. Na dalším místě je opět člen výboru, dlouhodobý komunista Januš Adamus. Jeho články můžete vidět
na stránkách Halonovin i jinde, i také na webových stránkách našich, které máme, o tom ještě se zmíním. Na dalším místě dneska taky omluvený, to je zase jeden náš nejstarší člen na kandidátce, to je inženýr Brune Kučera, toho určitě všichni znáte, takže toho nemusím nějak představovat. Dalším je jeden z mladíků, který bohužel patří mezi ty, o kterých jsem mluvil, či je zrovna na dole, má odpolední směnu. Bo dneska to tak není, jak kdysi, kdyby někdo řekl, já mám akci, hele, přehodní šichtu, bohužel, to už dneska neexistuje, a konečně, když má akci komunistů, o to horší by to bylo, čili je to Marek Gabstil. Další kandidátka na naší kandidáce je naše kamarádka, která, když ji dobře poprosíte a bude mít u sebe nějakou šavli, tak vám klidně i zatancuje. Je to její koníček velký a velké hobby v poslední době, čili břišní tance, a je to paní Laďka Fuchsová. Další na kandidáce je opět kamarádka, především moje kamarádka ze šachty, dlouho jsme spolu válčili na šachtě a myslím si, že jsme si tam zažili řadu dobrých i méně dobrých věcí, ale především taky dobré vzpomínáme všichni, to je Zdenka Barbošová. Další na pořadí na kandidáce je členka naší základní organizace, naše kamarádka Vanda Mikulová, opět už dneska v důchodu, zaslouženém důchodu. Dlouhé roky pracovala na Dukle, znáte asi všichni. Další na kandidáce je opět naše kamarádka, kdysi z našeho Gottwaldu, sekretářka dlouhodobá, která pracovala na šachtě. Je to manželka od našeho člena, Anička Loderová. Je omluvená, je v Čechách, staví dětem chalupu tam. Anička musí hlídat děti a táta staví chalupu s vnukama, takže jsou pracovně bohužel pryč. A poslední na kandidáce je náš opět nejmladší, bych řekl, nejmladší členka. Je to Hanička Holeksová, možná je znáte spíš její matku. Její matka dělá místopředsedkyni městského výboru Havířově. Dlouhé roky pracovala na Dukle, angažovala se v odborech a tak dále. Čili je to Hanička Holeksová, která dneska se také omluvila, neboť je to vášnivá chovatelka psů a dneska mají velkou výstavu někde, nějakou soutěž, takže je s obouma svýma krásnýma, velikýma, takýma černýma psama někde na výstavě. Takže jí přejeme, ať tam uspějou, nejenom ona, ale především ty psy. Vážené dámy a pánové, dříve než ještě přivítám naše bílé hosty, chtěl bych vás upozornit na to, že naše základní organizace je opravdu jedinou politickou složkou v Horní Suché, která pořádá takovéto a tomuto podobné akce. Všichni víte, že zatím se nám vždycky dařilo pořádat plesy, který bohužel asi bude ten příští rok ohrožený, vzhledem k tomu, že přestavujeme dělnický dům a v době plesové sezóny přestavený nebude, takže mám strach z toho, že tento ples nám asi odpadne. Ale děláme celou řadu dalších akcí, všichni to dobře víte, MDŽ, ty májové oslavy a tak dále. A prostě, jak už jsem řekl, jako jediná politická složka v obci. Bohužel ne všichni lidé to ocení, že ty ostatní přijdou předně maximálně těsně před volbami, napíšou nějaký článeček, nebo se někde náhodou objeví a to je všecko. A jinak se spoléhají na to, že prostě lidi jich budou volit, tak jak se říká ze zvyku. Jo? Protože v televizi o sociální demokracii mluví a tak dále. Je trošku překvapení, a to jste si taky asi všimli, že letos máme v Horní Suché pouze 4 strany, které kandidují. Ano, a komunistická strana teda je tou poslední, ale neřekl bych, že tou jako poslední v té naší práci, a naopak, já jsem přesvědčen, že první,
ale máme číslo 4. Čili já jsem přesvědčen o tom, že až půjdete k volbám, a nejenom vy, ale vaše rodiny, vaši přátelé, vaši sousedí, že jim vysvětlíte situaci, jaká je, že komunisté patřili a patří mezi ty, kteří opravdu pracují pro lidi, pro všechny lidi. Ano, mám na mysli i ty, kteří nemají práci, i ty, kteří mají práci, i ty, kteří jsou na tom opravdu, dá se říct, dobře. I takové tu Horní Suché máme a máme jich tady dost, podnikatelů tu je plno a i jim přejeme úspěch, poněvadž čím více jich bude, tím více možná bude práce pro ty ostatní občany v Horní Suché. Já už nebudu dál mluvit, možná, že něco vám řeknou ještě naši hosté, a teď proto mi dovolte, abych tyto hosty mezi námi přivítal. Jako první bych přivítal teda naši kamarádku, opravdu, a bych řekl, já už jsem tady mluvil skoro Sušanku, i když je z Orlové a bydlí v Havířově, Milátku Halíkovou. Samozřejmě poslankyně parlamentu České republiky. Hned vedle ní sedí opět takový elef mezi námi, ale už bych řekl s velkými zkušenostmi politickými i z parlamentu, i ze zahraničního výboru a tak dále, kde ona všude pracuje. A to je Kačenka Konečná. No a jako třetího bych mezi náma chtěl přivítat bývalého občana Horní Suché, určitě ho znáte, aspoň vy starší určitě všichni, a jeho rodinu také, neboť pocházejí z Horní Suché. A to je náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje Sváťa Recman. No a v neposlední řadě samozřejmě nesmím zapomenout na to krásné, co mezi nás přijelo a jezdí tady velice často a my jsme rádi, že mezi nás jezdí. To jsou havířovské babky, který nám dnešní odpoledne trošku zpestří tím svým vystoupením, poněvadž oni mají vždycky krásné a vtipné vystoupení, věřím, že tomu nebude jinak i dnes. Teraz bych požádal některého z poslankyň, jestli vám chce aspoň ve stručnosti pár slov, nedávejte si děvčata přednost, já si myslím, že mladí vpřed, staří na svabista. Tím nechci, že by Milátka byla stará, tak pozor na to. Děkuju, ale určitě starší než kolegyně Konečná a já jsem sice říkala, ať je k tomu mikrofonu ona, protože mě tady slyšíte poněkud častěji, ale takhle bylo rozhodnuto, vedoucí kandidátkou do parlamentních voleb byla Katka, takže já prostě musím poslouchat. Jsem velice ráda, že jsem opět dneska mezi vámi. A jsem ráda, že je to místní organizace KSČM, která nezapomíná na tak významný svátek, jakým byl a do dneška je připomínán Den horníků. Soudruh předseda Charvá tady hovořil o tom, že nejenom tedy Horní Suchá, ale celý tento kraj vlastně žil z hornické práce a bohužel dnes jsme se dostali do situace, kdy vedle v sousedním Havířově, který letos slaví 55 let od svého vzniku, je právě otevřená výstava, která už hornickou práci pouze připomíná a pro kterou se hledá místo na trvalou expozici. Hovořím o tom proto, že vlastně zánik postupný hornictví připravil tento kraj o práci a že spousta našich spoluobčanů do dneška velice složitě prožívá tuto skutečnost a hledá své místo na pracovním trhu. Jsou to komunisté, kteří na problémy upozorňují, jsou to komunisté, kteří nabízejí východiska z té ekonomické situace, která dneska u nás je. Rok 2010 je rokem volebním. Já chci poděkovat nejenom za sebe, ale za všechny naše poslance, jejichž počet, jak víte, jsme v parlamentních volbách obhájili. Nepovažujeme to za nějaké významné vítězství,